Nazdar lidi. Tak jsme tady. Safra. Pojedeme kolem téhle chaty, tady by měl být nějaký brod větší, to bude tohle nebo to. Mm-hmm. A pak vlastně dojedeme teda do téhle chaty, do toho Sejmoura, tam bych nechal ten benzín. Mm-hmm. Na té odbočce a případně, kde si tam nebudou ty hantři mít plnou chatu, budou mm-hmm. dvě místa, tak bych tam buknul prostě spaní. Mm-hmm. A pak se můžeme jít podívat ještě dneska sem, tady jsou nějaký čtyřky. Tady jedna čtyřka, tady je ta druhá chata uh-huh. a tady. A pak, tady jsou pětky. Tady je pětka, uh-huh. tady je pětka a tady jsou nějaký pětky. Uh-huh. Dobre, dobre. Uvidíme, jestli dojede. Clarence. Takže dobrý den, dámy a pánové. No, tak jedem, už jsem vyřízený. Zjistil jsem, že jsem nedopustil gumy od toho posledního trail rideu. Takže jsem to měl prázdný, jak jsem upouštěl. Tady na těch šutrech to by bylo hnedka v prdeli. Mám takovou malou pumpičku jenom. Tak jsem to tady mastil půl hodiny teďka ještě. Všechno se nadrží. A jedem. Pěkně už to stoupá a povede to až tam nahoru přes ty vršky. Asi do nějakých 12-13 metrů nad mořem vyšplháme. Baťohy snad držej. A tahle oblast se jmenuje Clarence Reserve. Museli jsme zaplatit vstup. $50 na motorku a $100 za auto si účtujou, myslím. Ale je to obrovská oblast. Tadyhle přejedeme ty hory a dostaneme se vlastně do údolí, kde vůbec nic není a není tam moc ani jiná cesta zpátky, než sem, než turma. Ej, nádhera. Tamhle krásně Kajkoura je vidět. To zkusím přiblížit, to GoPro to strašně zkresluje, to rybí voky, ale tam je krásně vidět ten poloostrov celý vlastně. A nás čekají hory, Martin už mě předjel. Ty baťohy jsou za mnou docela cejtit. Na to, že tam toho nemám moc, si myslím nějakých 10-12 kilo, tak je to hodně cejtit teda. A ještě mám teda batoh, no, tak 6-kilovej na zádech. Jo, Martin, ten tam toho má daleko víc, jsem tam narval skoro na všechen náš benzín. Ulalalala. Pak to všude vede. Wow! Tahle ta cesta je teda vesměs hodně podobná, co jsem měl ve Vietnamu. Tam vlastně tu nejnebezpečnější cestu, tak to je podobný. Na úpatí takhle vlastně těch hor. Dobrý mazec. Akorát teda máme jinou hodničku, no, nemáme 100 pade, ale už máme 4 pade konečně. Srázy vlastně podobný, no. Safra tam nechci spadnout. Mobil volá, teď je tady. Fouká, čupka. Je, no, dokonalost. No, já to neudělám, vole, já jsem pochranej, vole. Tady to spadlo.
uděláme, vejš? Máš to těžký, viď? Já tam mám jenom pár kilo a cítím to jak svině. Jak v Himalájích. Něco podobného taky tyhle ty. To je pro někoho, kdo nemá rád vejšky, tak je to docela záhul. A je tady ta cesta ještě pěkně široká. V Nepálu, co nás vezli s tím jeepem, tyjo. To moc... Hele, zajíc! Musíme něco ulovit, aby bylo k večeři. Tady jsem teďka ještě musel poslat maila. Jsem tady chytil ještě signál od Kajkoury, nějaký odražený. Ale jinak už i tam, kde jsme nechávali auto, nebyl. Tady to je na fotešku. Co tady fouká, potvora? Aby nás to nesfouklo někam dolů. Včera mě volali z té Hondy, že už mě poslali to víko na spojkový, že už to přišlo z Japonska, takže, že super. A dneska teda jedu ještě s tím svařeným, no. Protože ještě to nedorazilo, ale... Takže se nesmí padat a snad všechno bude v cajku. Protože tady, jestli mi to vyflusne, tak to budu tlačit 14 dní zpátky. Nebo to musím zaplatit někoho těžce, nějaký rangera, aby mě tady odsaď vytáhl, protože tady žádná civilizace není. A nejhorší je, že ale nemáte jak zavolat, že jo? Tady doporučuju mít ty satelitní telefony. Nebo od Garminu vlastně ty nouzový. Tohle to si myslím, že má nějakých 2000, no. Možná něco víc. Jsme zase vejš. A úplně dechberoucí. Nedostupná krajina. Mordor. Tady nebudu radši jezdit k tomu kraji. On se to sesune. A bude po prdeli. Zmizím tam a už mě nikdo nikdy neuvidí. Tady se ty mraky honí hodně rychle. Když jsme přijeli, tak svítilo krásně sluníčko. Pak začalo pršet. A teďka zase svítí sluníčko, no. Pojedeme dolů na neutrál, ne? Šetříme. Šetříme benzín, jo no. Ale jak se to točí ty mraky rychle, to byl fofr. Jak to přiběhlo, podívej ty vole. A jo. To byl stín, že jo? Sluníčko, stín. Aha. To byl fofr. Jsem musel vyndat foťák a udělat tady aspoň fotečku foťákem. Mám s sebou i stativ a měl jsem v plánu to jakože vyndávat, vždycky udělat i takový záběr, jak projíždím třeba někde. Takový jakoby cestovatelštější víc, takový filmový. No ale... Teďka... Martin teda taky říkal, že nespěchá. Takže uvidíme, něco takového asi bude. Třeba na zpáteční cestě.
Wow. Tam ne. To je přesně to naše údolí. Něco takového samozřejmě najdete i v Alpách, ale ne tím stylem, že tady široko daleko nikdo není a není tady žádný signál. Je to tady daleko méně osídlené, no. Brzdit, jo, tadyhle to nemůžeme tak jako rozhulákat vždycky. Člověk jede, kochá se a vůbec se nevěnuje, co je na cestě. Martin ten nám nějakou ujel. A nebo už se nám někde skutálo, to snad ne. Se je dokonalý. Tak Dolomity, tyjo, takhle to trošku připomíná. Tady ta cesta si myslím, že je dlouhá asi 35 nebo 40 kilometrů do toho údolí, kde se to rozdvojuje potom a vede to dalších vlastně asi 70 kilometrů na sever a asi 50 kilometrů dolů, plus tam právě jsou provázané ty cesty tadyhle na vršky těch kopců, který chceme zkoušet. Hele, Martin. Pípo jede. Tak Dolomity. Každou chvilku na stíný, vej, tamo. Jo, no. Tady úplně zelený, vole, dáme šukry, vole. Dáme takový divokej potím. Jsme si dali toustíka. Jsem vlastně ještě neměl pořádně nic k jídlu. Vstával jsem v 6. A dneska je teda pátek, vlastně to jsem ještě neřekl. Já jsem si vzal v práci sick day pěkně, protože vím, že by mě dovolenou nedali, stejně kdybych si to řekl, oni naplánoval. Mně stejně řekli, že jsou zas busy. Přesně. Takže na ně seru. No pěkně jsem se hodil marot a jdem. Jako to tady dělají všichni. Tady máte má je ze zákona po 6 měsících 5 sick dayů. A oni to snad chtějí zvednout na 10. Co jsem koukal teďka. Ale mají asi jakoby celkově s těma sick dayma mají 25 taky dnů dovolený si myslím. My máme 20 minimum, že jo. Zákona. Ale standardně mají všichni taky asi 25, že jo. Jedeme! Aha! Podvádí, tyjo, to měl nastartovaný. A myslel, že jedeme na šlapačkách. No tady v tom areálu jsou celkově 4 chaty. 4 ty boudy vlastně na přespání. Jsou takový jakoby lovecký, srubík je malý. Ty patří normálně jakoby vládě, nějakému tomu průmyslu, nebo co to mají, jak se to jmenuje, to DOC. Tam budeme platit $5 vlastně za noc. Je čistěnkej potůček. Dáme koupačku pak, ne? Tak určitě. To bude pohádkovej víkend. A hlavně opatrně. Tady se nám fakt nesmí nic stát. Protože tady to je úplně v prdeli. Aha. To je ten první had?
Forbes. Aha. To je pajáda. No, ta není cestička, ale to je potůček už. No, jsem mokrej. To je nádhera. Se budu furt opakovat, co? A snížek tam nahoře. Úplně klasicky si sundám brejle a Martin jede přede mě, no jasně. To. Jo, tady mají kravičky zas asi. Nazdár. To je pořádný hovado, tyjo. Já viděl, jak ty tady stojíš a ty všechny běžely na tebe, ty vole. Nekecej. Dval bacha, vole. Jsem to nepochopil, protože oni běželi na tebe, místo od tebe. Aha. Se báli mě, nebo já nevím. Asi jo. Ty neslyšíš, že to je nastartovaný? Mě tam dá omezovač, vole. Tak a tady v tom hatu si myslím, že budeme spinkat my. Forbes hat. Tak tady necháme ty věci? Malá, co? Hantři tady nejsou, ne? Hantři tady nejsou a ještě tady asi Uvidíme no, jak budou síly. Ty já nemám vůbec energii nějakou. A nemám najet to hlavně. Já jsem, že nemám najet to, že jsem měsíc vlastně teďka skoro nejezdil, že jsem byl jednou teďka minulý týden. Jak jsem po nemoci vlastně, že jo. No. Teď jsem mě udělal puchyř jako kráva ve prostřed, jo. Tak jsem foukal tu pumpičkou to zadní kolo. Mě ještě zatáhnout za tu hadičku, ať nemám tak dlouho, zkusím strčit do toho baťovu, jestli můžu. Tak vymyslím. No, tak jsme ubytováni v hatu. Máme základnu. A jedeme teda dneska ten jich projet. Takhle to údolí. Zítra si necháme asi tu nejtěžší cestu, tady to je očíslovaný 3, 4, 5. Tady to je vlastně tato cesta, co tady vede, to je 3. Tam jsou pak výjezdy na kopce, to jsou 4 a je tady 1, 5, úplně jakoby nejtěžší, co se značí offroad. Wow. Mám batohu, no.
No, přes ty velký šutry to se jede blbě, ty jo. Sáfra. Zas nemám najeto, plavu na tom jak hovno, ty jo. Ježužo. Máme zase krásnou zeleň. Já jsem zase nejmpnul GoPro kokot, že jo. Tohle je nesmysl úplně. Ty vole, tak tenhle podvozek je daleko lepší teda, no. Já to, mě to bylo divný, že prostě ten předek mě furt tak strašně kopé. A tohle teda bere rýb, jo. Ty vidle jsou úplně na hovno, na té Hondě. Tady na ten terén by se to muselo celý předělat. Jaká kozička. Ale že to kope strašně. Kope to na mě, přijde, že ty říjíte, máš hrozně blíž. Úplně, myslím se tím, jak když jsem tady, vole, týhle je mám jako dál. Ale jako strašně je, to kope, tenhle předek je daleko čistší. Ono jak, jak je tohle lehký všechno, tak to cítíš hrozně. No, tady to krásně, tady to, jo no, to je jak když jedu tyhle autobusem. No, já to mám rád traktory, no. Jo no, jako je to pod nohama znatelně těžší, tady to si krásně hraješ v kotníkách akorát. Tak ono s tímhle taky tady. Jako, no. Když se to naučíš, tak mě to ve finále vyhovuje, jako, že není tak splašená, víš, jako že ne. Jo no, tak si to aspoň prohodíme. Tady vlastně Martin taky měl teďka problémy, ono už má 50 tisíc na to. A takový to šoupátko na ventily nahoře, tak mu odešlo. Takže mu to nechtělo nastartovat, mu to vlastně neodvíralo ventily vejfukový. Babiška, no. To je, člověku jede 10 km, je to zase úplně jinačí. A úplně eroze. Nic ne to, neroste. Opla, opla. A já si to užívám teďka, to pohodlí 6,9. Vůbec se mě nechce na Hondičku. Krásně měkoučký sedátko. Si má člověk na to může sedět i tady v tom terénu. A jen tak si to prdí. Ba, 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 ba. Mazec cesta. Ale to je z druhé strany řeky, že jo? Ale to je přítel do té Clarence, podle mě už. Jo, no. Já se kouknu do té mapy, protože tady měly být ty odbočky a já jsem tam je, ty vody tam není tolik, no. No. To by mohlo být přítok. To v pohodě. To nevypadá úplně na ten had. To je nějaký prvotní asi, ne? Nádherný koryto řeky, tam je cestita. Nahoru vede další. Moc pěkný. Kam jedem teda? My jedem tam? Ne, my to přebrodíme a potom se nahoru tam.
Tamhle jo. A jedna čtyřka je takhle až do Kleren, a tohle je tam. Aha. A tam to vede taky? No tím korytem tam, nebo tam se dá jet někam. Aha. Teď já tě vyfotím, dáme to tam. Tady zaprší, tak se to tady celý naplní zase. Blázinec. My tamhle jdeme, tamhle na tu cestu nahoru. Tady pane je stejně lepší, ale... Uhu! Pochať nás tam nesfoukne vítr. Zase koryto, to je nuda, kurva. To je nuda. Ty vole, takhle jsem býval, se posílal fotky z Maroka. My jsme tam úplně tekli prostě, ale všechno bylo jako pustina, že jo, jako pouště a tak. Ale jako skály a kameny, nejenom jako písek. Aha. To je taková nudná krajina, ty vole. Prostě a my jsme úplně tekli, jako to bylo normální, prostě, to je pěkně zasmrdělo, tyjo. Sračky se to tam, ty vole. Nějaký pátek už to tam leží asi. To jsme u toho dalšího hatu tady. Nádherný. Tady někdo je? Foukal vítr, ne? Jo, to je pes. Hello. Yeah. Good? Good. How are you? Good. Are you hunting? Yeah. Yeah. And okay, yeah, they told us about hunters, but they said that there will be a four-bed area. Four-bed hut, I mean. Oh, no, that's where we're at. Oh, that's cool, because we were going to sleep here. Oh, yeah. And in the final, we left our stuff there. Oh, so yeah. So we just swapped. Yep. Did you shoot something already? What? Cool. Se chvilku loukou, pak zase chvilku do řeky. Tady byl Hunter. Mi ještě říkal, že tam ještě s jedním tady zůstávají asi až do úterka, myslím. Tady střílej kozy. Co má za to placený. Oj, tak to nepře. Nepřepísk.
si dáme asi tu řeku teďka chviličku, ať se tady podíváme, kam to vede. Ale říkám, že to jsou jakoby lovci, no. Tady jakoby nejsou asi čistě myslivci, že by to měli i s takovou tou parádou kolem. Ale zajíček. Mrňavej zajíček. Viděl zajíčka? Neviděl? Takovýhle zajíček. Ty pelášil. Tady fičí v tých zatáčkách. Jo, no. A tohle je jenom teda ta řeka čtyřka a pak už jdeme zpátky, jo? Tohle je úplně na pohodu, co? Jo, no. Driftuješ a tak, je to jenom o benzínu, kolik ho máme, jo? Já hlídám. No nemyslím dneska, jako myslím celkově. Ale já se kouknu do té mapy. To je těžký mazec. Samej brodík, tady ten potůček malej. Kam pak to až vede? Velký šutry. To je mazec. Tak bych si Zéland ani napředstavoval takhle, tohle mě připomíná zase možná i nějakou Ameriku, nebo já nevím, tak kdo jste, kdo byl v korytu řeky, až úplně někde na konci, že jo? Lepší je tou řekou, než jsou tyhle ty hovacký šutry. Piče, vole, no to jsem debil zas. Ach jo. Takhle tam odřít vidlici, ty vole. Kurva. Chceš, já? Budou nás bolet ručičky. Jo, no. V pohodě. Já jsem vidlici odřel, vole. Piči. Ale. A nebo otočím. Jestli už budu mít za chvilku kam otáčet. Ježišmarja. Ty vole. Nám nevypadalo, že tam je metr vody.
Majčka už to mastíme zpátky na ten had. Už je nějakou 6. večer asi. Stmívá se teda až v 8. Ale projeli jsme si tady tu spodní, to byla teda jenom řeka. A zítra bychom se měli dostat někam nahoru na ty kopečky. Brýle. Pohádka, ani mráček na obloze. Tyrkysová řeka. Bohu, hvězdy krásně vidět dneska. Tady široko není, daleko není jediný světlo. Žádnej šum. Tyjo. Tam ne, bacha. To preč. Já se ještě převážím dolů, vole. Ty král, tak tohle je mazec, no. To jo, no. Tady ale nevíš, tady prostě pojedeš s autem, může se ti i povolit tadyhle kraj. Ne, tohle je špatný, no. A... Tam už auta asi nejezdějí moc. Já si myslím, že taky ne. To je řeka jako vado, ty vole. To jo, no. Tam když jako to taje a stěje a stěje, tak to musí mazec. To je šílený. Rozsvítilo se mi hladový oko. Tyjo, ale tohle je ta tráva, má je strašná, tohle to... Ono to vypadá, že člověk jak jede máně po louce, ale to je tvrdý jak beton a je to jak hřeben. Všutry mezi tím. Ty vole, z toho... Koukejte, ty vole, má je to... Potom nejde jet normálně. To je šílený. Boleně ruce z toho, ale úplně šíleně. To je zbrána. Musíme otevřít. Píče. Teda. Ani ty? Těžce monumentální. Tam si myslím, že někde povede pak ta nejtěžší cesta tam někam nahoru. Co chceme je zítra. Hele! To bude ona! Já myslím, že to je ona, no. To bude ono? No. Budou brutální šutry nahoru. Aha. To bude mazec si výhledy. To teda no, ona má víc výz pod tamtý straně, takže budeme koukat tam, možná u uh-huh. moře. Uh-huh. Tamhle, jak jsou ty mraky vej dole. Uh-huh. No, teďka už jdeme, si jedeme tam, přejedeme 2-3 kopečky a jedeme do hatu. Už je 7:30 večer. Jsme zvažovali teďka ještě, bychom nejeli tady tu pětku. Na ten kopec nahoru, ale necháme si to na zítra. Protože to je ještě asi 8 km. A hlavně nejtěžší kamenitá prudká část tady, co bude. Takže dneska už na to rozhodně není energie. Nej, mě to bolí ty ruce, jak to kope. A už to neudržím, má je ty řídítka.
To je strašný. Ty. A jeho to tak nekope, ty vole. On má ty přední vidlice daleko lepší na tohle. Na tom jel. To zdaleka tak nekope jak tohle. Necítím ruce. Ruce úplně v ajzlu. Who is about your age? Who is riding with us? Yeah, I need something with a seat height that's not too... I think it's too large. It's got a short legs. I think his bike is stolen because he's just selling it. He thought he would never sell it. But now he got some money. Jo. Oni tady byli všude kolem té brány, víš? Aha. Jako... Pomaličku. Upozorní holky. OK. Ale to je nádherný, tam s těma horama. Mraky ještě. Bla. To bylo pozadí, to jsem musel vyfotit. I když jsem šel všude s tím foťákem udělal tyhle tak 50 fotek. Ty fotky moc nebaví, no. Teď to povede tadyhle přes ty kopečky. Nádherně až někam nahoru. Uvidíme, kam se než dneska nestaneme. Přijeli tam ještě rafťáci, skupina. Na dvou frachtech se sjíždí tato Clarence řeka. Je to na 5 dní. To je nádhera tadyhle. Těma údolíma ničeho. Tadyhle přes ty hory nevedou ani žádný pěší treky. Jenom jeden takovej neznačený trampovej. Protože... Fakt těžce nedostupný. Já zase nenatáčím celou dobu do prdele. To se vede dál, tady je takhle kolem nějaký hory pětka. Když tu dáme, to má jenom 2 kiláky. Já. Koukej, tam má na tu cestu. To je ta pětka, myslím, co jsme měli jen. Tady to je pětka, jo? Já jsem to zapomněl nahrávat klasicky úplně. Ale to i tu obtížnost. Tady dělají vždycky ty šutry, no. Pak akorát přidají šutry a přidají velikost šutrů. A čím větší šutry a víc šutrů, tak tím je to obtížnější. No, to říkám, už přidávají šutry. Jo, jasně, to už je jenom taková uzoučka, cestička. Je to dosti teda zarostlé. Bacha, tam jsou velký šutry mezi tím. No a stejně něco... nekopne. Nedáme to nahoru! Hahaha!
Tak to je jiná. To je jiný mazec. Pojď! Tady by to chtělo víc benzínu, no. By chtělo vzít auto narvaný benzínem. Máme a ten kopec by to teoreticky mohlo jít. Jsou nějaký sračky. Je tam vůbec není vidět, co tam je, ty vole. Si by mě najel tady. Pruskej. Jsme tady. Zas ty drny. Kurva. No to je. Ty jsou ale obrovský. A to je nádhera. To je šílený, nikdo nikde. Palíme, něco hoří, vole. Normálně. To ještě nezapálil, ty. Ty vole, to jsou půlmetrový drny prostě. Tak to je jiný nesmysl. A tady to je zase úplně suchý, tyjo. No jo, no, tak tohle je jiná. To je konečně přesně to, co jsme chtěli. Proč nejdeš tu dma, tady to je jednodušší. Tam nesměli být ty mrdáci, vole. Ty krávo. Drny, vole, to jsou... Já tam zůstal stát, jo, na motoru, vole. Na té době už to nejde. Na tohle bych koukal celý dny místo televize. A teda na televize nekoukám, bůh jak dlouho, už asi 10 let, ale koukal bych na to
radši místo televize, fakt. Jedle hlavně než přepadnou dolů. To je slušnej sešup. Musíme takhle se držet toho kraje. Tyva, no a zas metrovej drna stojíš. Tam by to taky šlo na ty protější. A to by šlo jezdit všude. To je, nejde ani, za život nevylezete ani pěšky na ty kopce, co tady vidíte kolem. Nejde prostě. Byste se sem mohli nastěhovat a každý den chodit pěšky jeden kopec. A máte do konce života stejně něco dělat. To je prostě rozměr úplně nesmyslný. A to tipnu, budem šetřit kartu. Ale po cestě dolů si snad tu hubu nerozbiju. A my jsme si mohli udělat výjezdy. To je pěkný. Tak akorát, prudký jak svině, ale když by se to dole pořádně rozhulilo, by to šlo. Kozí stezka naše. Dolů. Nevěde ta stezka. To je bažina. Tam radši nejedu. No poslední, co tady potřebujeme. 100 km mimo civilizaci, ty vole se tady zaseknou v bažině. Tam jsou... Jedem tudy, tam jsou bažiny jak kráva a nevíš, jak je to hluboký. Já to tam, tam s tím zapadneš, to tady budeme dolovat 2 hodiny. A tam na tom kopečku jsme byli a teď se špláme na tenhle kopeček. A tady na ten ještě cesta naštěstí. Tam to bylo kozí stezka, ale tak byla paráda, že jsme si dali aspoň něco mimo cestu. Je to tak jako psychicky, mě to potěšilo, ale jak můžete vidět, tak tady nejde úplně jezdit moc mimo cestu, no. Tady to není lesejček doma za barákem. Takový bílej, co to je, vápenec nebo? Tak nádhera. Samej šutr tady už. Drž ho plnej, ale ne dolů ty vole. Bacha na tu skálu dolů. Ah. Dobrý mazec. Ty vole, jsem ho tam viděl, jen jsem ho vzal z boku, předek uchcel a hned málem na tlamu. Šiš, to je nekonečný, kam až to vede? To vede až úplně nahoru. My chceme na špičku až. My zdoláváme vrcholky. Jo, ale zase šutry. Je to fakt opatrně. Nejhorší, já se bojím těch šutrů vždycky. Tam bude velkej, vystřelí mě předek tam tím směrem a v prdeli, můžu to zahodit a kutálet se. Tyjo, tady je zima už. Normálně dokonce úplně jiný. Úplně jiný vzduch, takový čerstvější. Kur.
Kurva. To je nesmysl. Ale ty ploty mají prostě všude. Úplně všude. No tak tohle je vůbec. To je... To... Na to nejsou žádný slova. To je po hřebínku, jo? To je docela pruťárna, ty jo. Když se musíme taky vyjet podívat. Jak kdyby vám ten svět ležel u nohou. Až na to, že jsme takhle malinkatý. Takhle. Ušetřit benzín zase. Teďka tadyhle po té cestě dolů. Jojojoj, to kope. Tak co, říkal, že pojedeš po té levé straně, viď? No, asi by to šlo, no. Já jsem ukazoval, že cesta je tady, ale je tady. Ale ten ploc neviděl. Tam, ale Bůh ví, co je za hupem. No. Tak se to vrací na tuhle stranu plus. Musíme nakouknout tady. Aj. No. Přes ty šutry to jsme si nevybrali úplně nejlíp. Co? Tady je nějaká kozí stezka! Jo, jak jinak? Musí skočit na ten čutr. Jak jsou tadyhle ty skály hladký, tyjo, jestli to je od deště. Nebo jestli tady před trilionama let byla houda. Byla dole, pak to vylezlo nahoru za ty hory, no to je prostě tento, nejsem geolog, ale je to nepředstavitelný. A tam je naproti normálně víc cest. Tady přes tu řeku není jediný most, takže tady ta strana je jakoby neosídlená, to patří tomu té vládě, tomu DOC. A naproti je normálně asi nějaká farma už, jsou baráky. Ale tam se nedá dostat přes tu řeku. Někde pravděpodobně třeba přebrodit asi, jo. A standardně, když je v ní hodně vody, tak asi těžko. To jak prdíš? Jedu bez motoru a rychlejc! A ty mraky tam se furt držej, ty hory to prostě nepustěj sem. Tam to bude snad celý den. A tady nic není. Mám zalehlý uši, bych to potřeboval odfouknout zase. Člověk jezdí nahoru a dolů furt. Se to mění ten tlak docela solidně. Ah.
Elektrický motorky? Ale teď zas nemám rychlost. Jsem hodně přibrzdil. Pojď, Safra. Jeď. On je těžší, že jo? Máš 69 nebo 30 kilo víc. Mu to jede líp. Hop. Přes hovna tady. Kravičky zase pěkně vyválíme v něčem, že jo? No jasně. Už to nepůjde bez motoru. To je to krásný bez těch drnů, Safra. Je úplně jiná. No, ty ruce mě bolej, ale tyjo, za včerejška to na tom raftu to musí být jaký krásný, tyjo, po takový tyrkysový řece. Pět dní, tyjo, takhle těma údolíma, bez signálu, bez sociálních sítí, bez Instagramu, bez YouTube. Bez toho, aby furt někdo něco chtěl. Tady je zase nějaká pětka. To vás bude šutru díry tady, to bude kopat. No, asi počkám, až odejde, ať mě to zase nepráší do ksichtu. Takový koryta vymletý od té vody. Hlbě se v tom jede, nejde to rozjet, protože člověka rozhází. Máš šroubovák plochej náhodou? Mám na goleno, rychle. Maličkej, jo. No. Abych si... Co ten tlumič, co to dělá? Ten odskok. Nic, funí to no. Prostě nedrží to tlak, že jo, jakoby. No, tak už to vypadá dosti opuštěně. Pěkný šutr tady ve prostřed. Tam na té pravé straně to je farma, která se pořád používá a tady to je vlastně asi vstup už do ničeho a nějaká stará kozí stezka asi. Protože tamhle přes ty hory se tady nikudy dostat nejde. Pěkně, to vede až tamhle nahoru. No, zase ty šutry tadyhle velký popadaný ze zhora, Safra v tom. Aha, je nic nespadne, necvakne mě to na šišku, ty vole, nebo konečná. Prdele. To je trní. Au. To docela bolí, vole. Au. Au. Chybí mě zlatý český les s lističkem. To je kurva takovýhle lom, ty vole, s šutrama.
kurva. Pěkně kopnul hajzel. Tady to máme nějaký úzký už. Wow. Moc hezké. Já jedu. Já si jedu tady na kopeček. Wow, hřebenovka. Jsme právě dojeli na konec ty pětky. Jdeme díra po tom zemětřesení. Zarostla úplně brutálně tímhle s tím. Tímhle kytřema. Kurva, tam trefím šutr. To je úplně v prděli tady někde, ty vole. To půjde až tadyhle, viď? Tadyhle to bude. Ale se tamhle po té cestě, ne? Jo, tadyhle no. Krávo. Z toho moje zapích předek. Brikorejtko.
To se tady zasekává tráva za ten kryt a pak to začíná hoře hnedka. No právě, já si furt vole lekám, piču, říkám, že se chvilku blafne motorka. Máš trošku vody možná, abych tam nalil. Já už moc vody nemám, ale. Nebo ty máš jenom z tohohle vlastně, viď? Počkej, já to vypostřídám. Jo. Cože? Tam je možná vánek, ne? Aspoň trochu. Bude no, snad jo. No ale pojedem dolů stejně, víš, teďka celý ty koryta. Co to? Čiž to budeme mastit zpátky. Jo, tak je ten sešup dolů. A zastavíme se tam, vzáru dole je had, tam doplníme vodu. A uvidíme, kam ještě se vydáme dneska. No to jsou kopce, ty vole. Zas budou ty šutry ošklivý. Všude. Nemáme rádi. Jo, tady se nám to nějako zúžuje. Vlastně. Ta cestička. Ty vole, hlavně nepadej doprava. Šmarja, to je zase džungle. Tam jsme jeli nahoru a dolů. Jsme dali pauzičku v hatu, teď se jdeme podívat ještě tady úplně na konec, kam to jde. A budeme se pomalu vracet zpátky. Už nemám moc místa na kartě, takže budeme hodně šetřit, mám tam asi posledních 25 minut. Takže samozřejmě jsem si blbě jsem vzal druhou kartu. Uvidíme, co ještě zajímavého najdeme. Tak něco promažu, no. Bacha krávy. Co stojíš? Uni. Hej, to je konečná už. A tam už je zase asi ze mě nikoho. A i to je dobrý mazec. Tadyhle vedla cesta, ono se to celý utrhlo, celá ta hora vlastně, co je bílý. Tam navazuje další. A tady to vede na nějakou opuštěnou farmu, co je tam daleko ve prostřed. To musí být úplně šílený, tam odsaď Skycoury, to je nějakých tyjo 80 km tímhletím ničím na tu farmu, tyjo. Nevím, jestli tam vůbec bydlí někdo trvale, těžko říct. Tadyhle vede nějaká kozí stezka. A
tam je ten kopec úplně nejvyšší vlastně před náma, tak tam jsme byli nahoře, ten zelený. Tam je ten. Já tady cítím trávu. Mají pěstujou trávu, ne? Fakt už po druhý mě to tady mají zlo přes noc. Kde pak to máte schovaný? Tady ten je dobrý skokánek. Hopla. Jsem si tady vybral dva šutry na hovno. To jsou zase cesty, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou. Co to je za zahnus, vole? Dáme to v pohodě, tak jestli chceš, já si tam zajedu a... Jo, tak to vede na soutok, jo? To vede na soutok, no, tady za těma skálema už je ta clearance. Kouknem, no. Tak tomuhle se taky říká hřebenovka. Vzpomínáte nejnebezpečnější cesta ve Vietnamu? Vypadá to dosti podobně. A tady to je ještě dost široký. Ale je to takový nevyspytatelný, protože tady jsou ty herboly a drny. Překrásný, tyjo. Jdeme to vzít dolů. Ať si tam nezapíchneme nějakýho drnu. To byla kráva, ne? Už nám svítí hladový oko. 5 litrů v prdeli. A tady nás teda čeká ještě jedna pětka po cestě zpátky. Tak jdeme na to. To je on, čo, jo? Ježiš, to je kráva Marosto. Rozšťapkaný. Jich calo asi. Oni to rozšťapkali kopejtkama. Teď jsem si tady dole rozbil tak brutálně hubu. Takovej malý šutr mě vykop.
ulítla mě ruka ze spojky, natáhl jsem se na plynu, ty vole, jsem se kutál dolů. Ještě, že to nějak dopadlo, ty jo. To je nesmysl. A tam naproti je ten kopec, kam pojedem zítra. Tam máš úplně na vrchol. Takhle za tím kopcem dole máme ten had teda vlastně. Jávo. Tak hlavně, ať se mi tady ta spojka nesplaší, jo? To jsou panoramata. Jo, tam už je stěna dolů. To je mazec. To počasí, jak dneska vyšlo. Tadyhle vlastně tyhle ty hory všechny na pravé straně, ta stěna, tam tím směrem je Kajkoura, tak jsou 1800 až 2000 metrů nad mořem. Tam je, jak je sníh trošku, tak tam je Manakau, to je 2600 metrů nad mořem. A tady, kde teďka jsme, tak tady to je 1100, myslím, metrů nad mořem. Tak kde se tady berou ty velký šutry, když jsem na špici kopce do prdele. To je šílený. A oni i tady prostě postaví ty ploty, chápete to? To je, kdyby tady ty ploty nebyly, tak to je nejdokonalejší země vůbec, ale ty ploty mě serou. Za ty ploty vám dávám prostě stejně minus 30 bodů. Ty mě jakože fakt vytáčej. A oni se hlavně tady snaží, ten Zéland vlastně, aby tady ty prostory, tyhle ty oblasti udržely v původním stavu, co se zvířat týče. Takže tady právě platí i hunterům za to, aby stříleli vlastně ty kozy a cokoliv, co tady bejt nemá vlastně. Nějaký králíky a všechno a jeleny a všechno to chtějí postřílet, prostě vymítit, aby tady opravdu bylo jenom to, co tady bylo původně, no. Jako nevím úplně proč. To je všecko s tím jejich ptákem, asi s tím kivíkem, od čeho se to tady všechno jmenuje. Protože to je pták pitomej, tlustej, který neumí lítat. Ošklivej. Největší vždycky ještě
drží nás tím, jak točí ty filmový cestovatelský. Mm-hmm. Jak vždycky má kameru, víš, a položí, že projíždí, mm-hmm. teď se vrací, píče ho bere z kameru, mm-hmm. víš, a pak ji třeba ještě otáčí. Jenom se vrátí, otočí a teď, že projíždí zase na druhou stranu, mm-hmm. zase jede zpátky, zase, och, ale to je vždycky stativ vyndat. Jo, ten foťák taky nevozíš na krku, potřeš ho vyndat z pouzdra, že jo, všechno to smontovat. Ty krávo, to je... Jako amrdárna. Tady už nám to začíná stoupat. A já mám teda spálený ksicht a krk úplně šíleně. Co se fakt povedlo na tomhle víkendu, je to počasí, tyjo. Hlásili tak jako za Tažíno. A takhle se to vybralo úplně krásně všechny tři dny. Tady prý bude nějaký brutální výjezd. Nějaký jako velký převýšení. No tady to je nějaký sesunutý, tyjo. Prdelně docela. Cestuje dolů, tyjo. Ježiš, to, tyjo, to jsou šutry. A musím jet pomalu, ty ono. On to pak uskočí tamhle do strany. Ty vole. Pánešku. Tak nějaký komentář? Nemáme slov, balí mě držka furt. Krutost ze krutostí, vole. To je dobrý majštrstik. Jo, tady nádherně vidět dneska. Počkej, kde máš těch 100 výškových metrů? Tam to bylo, jak když to má být takhle, no. Já nevím, jestli už. Počkej. No teď už asi nic složitějšího nebude, ne? A to už máme za sebou od toho kluka, víš? Ale nejdou tak prudce, no. Ony tam byly zatáčky, to tady na tom není vidět. No, ty mraky by mohly přijít, ještě bychom mohli být nad mrakama. Tamhle budeme nad mrakama, až budeme koukat na tamtu stranu. Tak to bude krůžový. Fakt je, kdyby měl člověk růžový brýle, ten mozek to furt nepobírá. Nepobírá to. To tak strašně obrovský. A tenhle ten offroad, tohle je teda pětka. Jsou tady zase ty velký šutry a všude ty drny v tom. Není to, že by to asi jako někdo nezdolal. Podle mě i na jedničku prostě by to tady dokodrcal, třeba na DR-ku 6 pade. Nebo jí třeba na 7,90, 8,90. Možná i 9,90 by sem dojela. Záleží, kdo to řídí. A tak tenhle ten remote moto, tyhle ty mapy, to značení, to je spíš takový turistický. Není to jakoby vyloženě hard enduro nějaký. A končí to pětkou, no. No to je helikoptéra. To je pes? On je ne ovce. Aha. To mě chceš říct, že helikoptérou nahání ovce, jo? Tak to jsem v životě neviděl. No jo. To by fakt chlap. To nahání. Stádo ovcí. To je masakr. Tomu říkám završení tripu. Oni tam nechtějí zatočit prostě. Já už jdou, ne?
vole. Ty vole, ještě jsem tam tu motorku neměl, vole. Kdyby ti jsi dali, vole. Protejka jak voda, vej. Tak jsme tady, jsme na vrcholku. Už se tady začaly točit ty mraky. Škoda, že nejsou níž, tyjo. Už jsme byli pěkně nad nima. No ale už nemám minuty, takže já se s váma loučím. Tohle videa to je všechno. Z tohohle naprosto luxusního tripu. My teďka pojedeme vlastně tam jenom přes ten pas zpátky na Kajkouru. A to je všechno. Takže se mějte. A uvidíme se u dalšího videa. Čego!